Máme 5.7. středa ráno, máme zhruba 6:28. Jsme tady u Lake Louise. Já se přiznávám, ještě se mírně aklimatizuji z letu, ale na noc jsem se byl jenom 3krát, ale žádné jiné jako vedlejší účinky nepociťuji. Medvěda jsme zatím žádného nenarazili, ale věřím, že nějaký se podaří minimálně na 100 metrů ulovit. Věřím, že blíže nebude potřeba. No a jak dneska hodnotíš celou naší trasy? Myslíš, že to zvládneme? Já o tom nepochybuji. Tak jdem na to. Challenge accepted. Challenge accepted, čas vyrazit. Pohodlná procházka kolem jezera skončila a nyní nás čeká nekonečné stoupání až k čajovně. Asi hodinu stoupáme a jak vidíte, už se oteplilo, když jsme se zahřáli, takže už máme náš denní outfit na nás. A protože snídala jenom Terka, tak je čas si dát nějakou místní snídaní, tady taková oplatka s mandlemi. Tak naše energie zbalená na cesty v kanadské verzi. A není to Tatranka, protože Tatranka je jako odměna až nahoře. Tak na tu se těším za chvíli. Je zrovna 8 hodin a před 30 sekundami jsme viděli lavinu. Opravdu obrovská, teda věříme, že byla, protože jsme ji slyšeli, ale kolem jdoucí tvrdí, že ji viděli. Takže musíme dávat pozor a nic rozhodně nepodcenit a přijel bych.
konečně jsme dorazili na vyhlídku. Vidíme krásné jezero a teď rozmýšlíme, co dále. Těžká otázka, která nemá lehkou odpověď. Ale kolektivně jsme se shodli, že bychom měli směřovat na Big Beehive ve výšce 2270 metrů, což je jenom 170 asi metrů výškový rozdíl proti naší stávající situaci. Ale samozřejmě zádrhel je v tom, když se podíváme, že samozřejmě musíme jít dolů a posléze zase nahoru. Vzdálenost 5,5 km, odhad 3 hodiny chůze. Zda to zvládneme nebo ne, asi ukáže až osud. Radku? Já se cítím dobře, já myslím, že my všichni. A shodli jsme se, že ten kopec se proti tomu stavu, kdy jsme tady šli před 4 lety, tak se určitě zmenšil tak na polovinu. A je to mnohem snadnější. Čekali jsme to teda mnohem drsnější a je to super, no, stává se to snadným. Jsme v polovině, doufám, že možná za polovinou výstupu k čertu. Ne. Síly jsou poslední, já vím, že to není čert, ale já tomu říkám čert, protože je ta ďábelská stezka. Musel jsem si dát Ďáblův palec. Ďáblův palec. Takže jsem musel vzít hroznový cukr, abych se doškrabal nahoru. Čím získám povolení doping vůči těmto 2 chudákům, kteří se mnou jdou. No a někdo je musí zachraňovat. Tak jsme tady. Zdravíme vás z vrcholu Big Beehive. Dostali jsme se tady nahoru. Vyčerpaní. Uvidíme, jestli nás nohy ještě ponesou, ale s dobrou náladou a spoustu nápadů do budoucna. Ano, takže jak já jsem říkal, že je to jednodušší, než se zdálo v minulé návštěvě, tak tušil jsem, že se mi to zle vrátí a následující trasa mé předtuše dala za pravdu a byla to makačka. Musím říct, že těch dalších 400 metrů to mě teda odrovnalo, tak teď tady sbírám síly na cestu dolů. Už je to lepší, ale ono není tak špatné sbírat síly s takovým výhledem, jaký je za mnou. To jde 2krát tak rychle. Kousnu do prstu nakonec, to vidíš. Mám to všechno na videu.